Moc vás zdravím a zvu vás na příjemné protažení vašeho těla, ať už je to po jakémkoliv sportovním výkonu nebo sportovní zátěži, nebo jenom prostě večer, kdy chcete svému tělu ulevit. Začneme v leže na zádech, pojďte. Položte se tak, abyste se cítili pohodlně, rozložte se hlavně vaše záda celou plochou do podložky. Pokrčte si nohy v kolenou na šíři vaší pánve a začíná naše pravá noha, kterou vedeme vzhůru. Pokud ji nedopnete v koleni, vůbec nevadí, nechte pokrčenou. Nahoře je fajfka. Pojďte nohu chytnout rukama, ať už pod kolenem nebo nahoře za stehno, každý podle svých možností. Necháme příjemně protáhnout zadní stranu nožky, lehonce zatlačte rukou a nohou proti sobě, tak, abyste cítili, že to koleno se propíná a podkolení vazy a hamstringy se protahují příjemnou bolestí, ne dopálení. Tak, pokrčíme nožku, dáme ji přes koleno, druhé uvolníme v kyčli a obě dvě nohy vedeme nahoru. Protáhne se u té horní pokrčené nohy hýžďový sval a vazy kolem kyčelního kloubu. Takže přitáhněte tu nohu tolik, aby to protažení pro vás bylo příjemné. Vracíme na zem, pravá noha jde úplně přes levou, jako když sedíme na židli a obě kolena do strany. Tak, aby byl pravý bok nahoře, hlava proti směr od kolen, zkuste nechat rameno na zemi. Rukou si můžu pomoci kolena dotlačit lehce dolů a tady v kříži je příjemný tah, jak se protahují rotátory páteře a to SI skloubení, neprohýbám bedra, ano. Návrat zpátky, pravá noha se dopíná, udělá velký půlkruh do vytočení, uvolním tu nohu v kyčli v třísle, to samé ještě s pokrčeným kolenem. A pokládám chodidlo na zem. Stejná jde levá nožka. Pojďte s ní vzhůru na chodidle fajfka. Koleno buď pokrčené, nebo nožka dopnutá, jak to cítíte, že vám to tělo dovolí. Chytnu nohu rukama tam, kde dosáhnu, takže zase velmi individuálně, každý podle svých pocitů. A silou zatlačím nohou a rukama proti sobě. Ještě táhnu do podložky, nezvedám je od země. Tak, povolíme. Pojďte položit nohu přes koleno. Druhé, uvolním ji v kyčli. A zvedám spodní nohu, chytnu pod stehnem a u té horní protáhneme zase hýždivý sval a vazy kolem kyčelních kloubů. Přitáhněte si tolik, jak vám to vyhovuje na protažení svalů hýždě. U té levé nožky. Tak. Návrat. Levá úplně přes pravou, jako když sedíme na židli. Kolena padají do strany, tak aby byl levý bok nahoře, hlava proti směr a nenechám zase bedra prohýbat přes bolest. Pozvolna návrat. Pátky. Pojďte si přitáhnout obě dvě kolena k hrudníku, zabalit hlavu proti a pozvolna se zhoupnout nahoru do sedu. Pokud vám nevyhovuje skřížený sed, tak si klidně jednu nožku lehce dopněte nebo tu druhou, ať je vám to pohodlné. Tak s nádechem jde jedna ruka vzhůru, výdechem úklon do strany, opačnou půlku hýždě sedacíko stáhnu k zemi, otevírám hrudi. Návrat zpátky, přechytám hlavu výdechem, úklon do strany, dole, můžu tlačit plochu dlaně do podložky a nahoře dlaň a hlava lehce proti sobě, abychom zvýšili tu intenzitu protažení šíjových svalů na stranách krku. Spodní půlkruh. Nás vrací vzhůru do vzpřímené polohy. Nádech druhá, výdech úklon do opačné strany. Zase nezvedám hýždi, sedací kost stáhnu k zemi u té protilehlé strany, než se ukláníme.
Návrat nahoru, přechytám hlavu. Protažení šíjových svalů na stranách krku, lehce tlačím dlaň hlavu proti. Dole ruka směruje do podložky. A spodním půlkruhem nahoru. Tak, pojďte si obě nožky dopnout dopředu. Jednu krčím. Vyrovnám záda a nasměruju hrudník proti tomu stehnu přední nožky. Tak, pokud vám tělo dovolí, můžete založit celý loket a přetočit se dozadu. I hlava směruje za pohybem vzad. Nechte příjemně protáhnout rotátory podél celé páteře. A dýchejte. Tak, rozmotáme se zpátky, položíme se na předloktí a ta pokrčená nožka jde dozadu. Podsadím pánev, směruji patu k hýždi a nárt tlačím do ruky, která ho drží. Tím se protáhne přední strana stehna. Tak, vracíme se zpět do sedu a stejně jde druhá noha. Pojďte si ji pokrčit až za nohu, vyrovnat záda, otevřít hrudník a nasměrovat tělo proti stehnu té pokrčené nožky. Buď to zůstávám takto, anebo mi půjde založit celý loket za koleno a s co nejvíc rovnou páteří se přetáčím do zádu, prodýchávám rotátory podél páteře i hlava směřuje za pohybem zad. Návrat zpět dopředu, pojďte přejít na předloktí. Nožku přehodím vzad a opět pánev tlačím dopředu, vzadu směruji patu k hýždi a současně tlačím nártem do ruky, která ho drží do příjemného tahu předního sténa. Povolíme a pozvolna přejdeme do střechy. Zkuste se plochou dlaní co nejvíc otlačit do zádu, přenést váhu o to víc na nožky, které prošlapáváme na střídačku jednou druhou patou směrem k zemi. Příjemný tah lítek. A pojďte se ustálit do prošlápnutí jedné nohy, ať už dojde pata na zem nebo ne. Výdrž, alespoň krátká, a pak pokrčím koleno. Protáhneme takto achilovku, dopínám nožku zpátky a prošlápne se druhá. Zase nasměruju patu k zemi, jak to jde, příjemný tah v lítku, výdrž. A pak se krčí noha v koleni, patu pořád táhnu k zemi, koleno krčím a protahuje se achilovka. To je ono. A pak pozvolna těpkám, nožkama směrem k rukám, kam vám to jde. Klidně si pokrčte nohy v kolenou, pojďte se vyvěsit dolů, chytit si lokty, vyrotovat se do stran, prodýchejte se do beder. Uvolněte hlavu, měkoučká záda. Kdo chce, tak si položí dlaně do podložky, klidně přes takto pokrčená kolena, pánev mám naklopenou dopředu dolů. A jenom kdo chce, dopíná si nohy v kolenou do příjemného tahu pod koleních vazu hamstringu. Žádné pálení, křeč, bolest velká, příjemný tah. Každý máme možnosti někde jinde, tak si to přizpůsobte, klidně zůstaňte v pokrčených kolenech. Tak. A pozvolna jdeme nahoru, kulatě obratel po obratli. Nespěchejte. A já si kleknu, protože už koukám, že jsem z obrazovky venku. Vy klidně zůstaňte nahoře ve stoje. Pojďte si proplést prsty, ruce jsou za zády. A jenom otvírám hrudník, ramena jdou dozadu, dolů. Hrudník tlačím dopředu. Hýždy jsou zpevněné a pánev směruji vpřed. Kdo chce, tak jde do mírného prohnutí hrudní páteře.
i s hlavou, ale nemusím. A pak úplně opak. Výdechem zakulatím záda rukama vepředu, jako když tlačíme proti nějaké zdi. Tak a pak otvírám. A dolů ruce. Pokud se vám chce, můžete ještě přejít do sedu na patách, do diamantového sedu nebo do skříženého sedu, ve kterém jsme byli před chviličkou. Ruce si volně položit, zavřít očka, jenom chvíli poslouchat náš dech, abychom se ještě sklidnili a chvilku zůstali sami se sebou. A to už nechám na vás a moc krát vám pro tuto chvíli děkuji.